Když byla rozdána první koťata, bylo potřeba celou akci ještě jednou zopakovat, jelikož na zahrádce byla ještě 3 další koťátka od druhé kočičky, jen o něco málo menší. A blížila se tuhá zima. Takže nové honění, chytání, prskání, škrábání, kousání. A úspěch. Koťátka se vezou do Prahy. Koťátka byla strašně moc zablešená a špinavá od uhlí, jak se v začínajících mrazech snažila schovat ve sklepě před zimou. Proto bylo potřeba je všechny 3 okoupat. Opět bylo potřeba je nechat si zvyknout na lidi a naučit je vše potřebné. Až byla koťátka připravená, nadešel čas se s nimi rozloučit. Černobílý kocourek. Ten byl neuvěřitelně miloučký a našel nové majitele, kteří se do jeho neskutečně klidné povahy hned zamilovali. A pak přišlo hledání domova pro 2 kočičky. Jenže během toho pečování o ně svým dočasným pánečkům trochu až moc přirostly k srdci. Jedna celá černá kočička. Černá kočička svou lehce přidrzlou a zvědavou povahou učarovala svým pánečkům. A tak nakonec zůstala v rodině a dostala jméno Sofie. Černobílá kočička. A černobílá kočička, ta zaujala tím, jak svoji původní plachost a strach z lidí překonala. A stal se z ní obrovský mazlíček. A tak nakonec obě 2 kočičky zůstaly v rodině. A zazvonil zvonec a pohádky je Ne, ale ne, žádný konec. To je všeho teprve přece začátek.